Dámy a pánové, neděle 17. je právě dnes a to je čas na to, aby jsem odehrál další zápas z mistrovství světa 2026. Ten další český, který je proti Italům, který se hraje ve středu v 16:20. Včera jsme hráli se Slovincema, nechtějte vědět, co si o tom myslím, byl bych velmi sprostej, nicméně náš tým je aktuálně ready na to porazit a spravit si reputaci proti Itálii. V naší simulaci víte, jak dopadnul poslední zápas se Švédama, teď už se pojďme soustředit na tento první vhazování, který vyhrajeme díky Sedlákovi. Tak Hronek. Bum, je to gól, výborně. Filip Hronek rovnou v čase 1:43 se prosazuje a druhé vhazování, který též pojede první formace. Uvidíme, zda Sedlák na něm teď bude úspěšný, ale není nakonec. Hronek nedokáže vypíchnout puk, Kořenář chytá, co tam vymyslí. Přihrává Hronkovi, dává na druhou stranu Kempnýmu. Vrátí si puk, ještě Červenka. Ten ale už nebyl úspěšný a už jdou do protiútoku Italové. Červenka zkusí vystřelit a nic. Tomášek jde na bulič, 58% vhazování má Tomášek, i tohle vyhraje. Já bych rád vyhrál aspoň 6:0 tady a doufám, že v realitě to dopadne úplně stejně jako tady a nedopadne to tak, jako jsme vyhráli v této simulaci se Slovinskem 5:0 a v realitě jsme s nima prohráli, což furt nechápu, jak je možný. Ale nějaký, jestli vás zajímá nějaký rozbor, tak bych to vydal na Hero, který je zdarma, můžete se tam přidat, ale teď už jsme opět u nich v pásmu. A gól z toho teď nebude pro Fleka. Kořenář podržel puk, který mu Galvas přinesl, ale a třetí lajna vyhrává vhazování a už můžeme dopředu. Ne, tohle bude vyloučení pro Kauta a už jde ven, 2 minuty za podražení pro Martina Kauta. Beránek na vhazování, nakonec neúspěšně, přihrajeme Chmelařovi, Chmelař jde dopředu, dává dozadu Cibulkovi a jdeme 4:4. Crosscheck 2 minuty pro italského hráče. To je vhazování v italské třetině, to jsme mohli vyhrát, nevyhrajeme. Kubalík jde do útočného pásma. Stále Kubalík, ale přišel o puk a už jdeme v 5. Martin Kaut, ale ten o puk taky přišel a už končí i ta naše krátká přesilovka. Galvas teď dostal krásnou průnikovku, ještě Chmelař z druhé vlny, ale nic z toho. Beránek nevypálí, na druhý pokus se mu to povede a je to 2:0. Aktuálně 6 minut 10 do konce. První 20 minutovky vedeme 2:0. Kaut proniká do pásma, ale jenom na chviličku. Kubalík dokáže ho přebruslit italského hráče. Kubalík 3:0. Vázování první formace teď aktuálně. Uvidíme a ne, zase ho prohrajeme. Ale Sedlák má puk. Nabízí se mu tam Bliml a ten nedá góla. Ještě Sedlák zkusil dorážet. Cibulka. Bliml, ale opět neúspěch. Červenka spěchá pro ten puk v útočném pásmu. Sedlák. Tady je Hájek. A další neúspěch. A konec první 20 minutovky, ve který jsme dali 3 góly. Hned na začátku se trefil Hronek, po něm Ondřej Beránek, nakonec Dominik Kubalík, kdy jeho gól teď vidíte. Po první třetině je skóre 3:0. Druhá třetina startuje. A jsme ready na dalších 20 minut, určitě plných gólů, 6-6 na střely. A Sedlák vyhrál vhazování. Bliml jede do útočného pásma, už tam je. Zkusí vypálit a tyč,
která mu brání stále ve střelení prvního gólu. V této simulaci v realitě aspoň jeden má proti Dánům, sice do prázdný, ale furt je to gól a jeho 1+1 v jednom zápase určitě tvrdí to, že on bude klíčovou postavou toho nároďáku. Teď Voženílek jde dopředu, už jsme v útočném pásmu, udržíme puk na svých hokejkách a teď zkusíme vypálit 4-0. Daniel Voženílek dává gól. Pelovský a ne, ten teď nepodrží Kotouč. Přecházíme do útočného pásma díky Kautovi, který nahrává Melovskýmu, ještě Kubalík. Ticháček získává Kotouč a neprojde na Melovskýho. A ani další přihrávka mu nevyšla. Hájek zkusí propasírovat k Černochovi, Černochu puku. Černoch střílí, nebude to gól, ještě Chmelář. Má puk, jeho šance a prasklý sklo. Z jeho rány, kterou vypálil na italského golmana, ale netrefil mu bránu. Tak, vhazování, na kterým bude naše čtvrtá formace proti třetí italský. A my budeme nakonec úspěšnější. Beránek může střílet, ale není to úplně pohodlná pozice pro střelbu. Chmelař teď Cibulka si lehnul do té střely. Hájek mohl pokračovat s pukem, ale ne moc daleko. Protože tam byl zaseklej a Kořenář si tohle podrží. Teď třetí lajna rychle byla na ledě kvůli vhazování. Ale teď Kořenář si moc vyjel a Bradley dává gól a udělal jsem úplně zmatek v té obraně a Itálie snižuje na 4-1. A první lajna už je na ledě zpátky. Já myslel, že to je 3-0. Nevím, proč jsem si myslel, že to je 3-0, tak to bylo po první třetině. Ale ono už je to 4, ono to bylo už 4-0. Zajímavé. Bliml zkusí vypálit ta další tyčka. No on má smůly. Hronek a jeho ráno na Klaru a ten opět drží Itálii nad vodou. Sice takhle pod vodou, ale teď byli nad vodou a tady další Blimlovo rána, která neskončila gólem. Má smůlu ten kluk. Má velkou smůlu. A tohle už byl offside. Vyhraný vazování 10-4 pro Itálii. Což se mi zase nezdá, že bych byl takhle špatný, ale ono... Já to často vyhraju, jako když už tak až po vhazování ten puk. Dobrý, teď se přestaneme bavit o vhazování, protože Italové útočí na naší bránu. A tohle je Voženílek, Tomášek a rána na Klaru. Další vhazování, naše druhá formace proti čtvrtý italský, ale zase jsem prohrál vhazování, já prostě nevím, co dělám blbě. Ale pozor, tady jeden italský hráč, naštěstí Fleck ho měl pokrytýho a tohle bude... No, tady by Voženílek musel mít jiný torpéda v nohách, aby tohle dohnal. Zakázaný uvolnění. Tomášek má 57% na vazování, ale tomu nezůstane, teď se mu určitě procenta zmenší. Tady je Fleck, který naběhne do útočného pásma. Nedokázal přihrát na Tomáška. Zkusíme jednu ránu, konec druhé třetiny, za stavu 4-1, gól přidal Voženílek. Italové se střelecky taky dokázali prosadit, a to konkrétně v této situaci. Uvidíme, co přinese třetí třetina. Třetí třetina netrpělivě se blíží a znamená to jenom jediný. To, že začíná poslední 20-minutovka tohoto zápasu a Češi jsou určitě nabiti dát další góly Italům a spravit si chuť po tom zápase s dalším slabším soupeřem, kterým jsou Slovinci. A rozhodně jsme je měli porazit, takže
dalšího slabšího soupeře. Oba dva podle mě aspiranti na sestup z elitní skupiny. Kempný tady solidně složil soupeře. Fleck už je na ledě z druhé lajny. Hronek. Ty vole, Bradley dává druhýho góla. A Italové snižují na 4-2. Druhá formace na ledě. Ty vole, rychlá šance. Tak teď si to veme obranu na paškál. Hájek z Alšrem, nevím, kdože tam je. Fleck. Jenom do golmana. Ale Hájek. Ty vole, kdo je tohle? Cibulka, Jsem si říkal, kdo to, že tam je. Kaut a jeho další svižná rána. Chyba Klary. Neodměněná. Kubalík. A jeho rána na Klaru. Čtvrtá lajna na ledě připravena k vhazování. Tak už ani mluvit neumím. A tohle budou tvrdý hity na Itálii. No, pojď za náta, netrefí puk, druhá rána, poměrně rychlá, určitě i silná, ale další střelu už jim nedovolíme, protože Černoch jde dopředu, nahrává svýmu karlovarskému spoluhráči, ale nedokáže proměnit. A tady si to opět podrží první lajna na led. Hazování bude na naší stranu, ale dostaneme se kvůli tomu z pásma. Hezky Kempný. Ještě si udrží puk, ale slabá střela na backendu. Hronek odstavil italského hráče. Bliml, rána, je to jeho první gól. No díky bohu, první gól v této sérii si připisuje Matěj Bliml. Jako, já to nechápu, jak on to dělá. Tomášek na vhazování. Vyhrává ho. Fleck prochází do pásma. Fleck ale hitován. Jde dopředu. Nahrává Tomáškovi, ten to nechává Voženílkovi, ještě rána Flecka. Tomášek odstavil italského hráče od puku. Fleck stále na puku. Voženílek ale ne... Ježiši Maria, on netrefí ten puk. A Italové se osvobozují z tlaku. Stále jsme se nějaký velký tlak nevybudovali na ně. Hájek. Kaut. Martin Kaut, další poměrně nadějný backhand pardubického útočníka. Zkusil vyslat hit, který mu vyšel. A teď zkusí vyslat ránu, která vyjde taky. A Hronek si připisuje už druhý gól v zápase. Třetí lajna v kompletním složení. Nevím, jestli sedí obránci, ne, nesedí, je tam Cibulka a Hájek, takže to jsou obránci druhý obranný pár, ale teď jde dopředu Kubalík, který to zkusí ze svého oblíbeného místa na pravém kruhu. Neskusí, protože přijde o puk. Já jsem možná si to zkusit s ním prokombinovat k němu na ten kruh, protože teď je Melovský tady. Hájek zkusí vyslat ránu, ještě Kubalík musel backendem zakončovat. Kubalík teď vyšťouchne ten puk, Hájek ho ještě stihne v pásmu, posledních 30 sekund. A teď byla poměrně hezká pasáž uvnitř pásma. Červenka s pukem posílá na Melovskýho, tento posune na Blimla. A Bliml si připíše druhýho góla, výborně!
Matěj Bliml si tu smůlu, kterou měl nejen v dnešním zápase, konečně bere pryč, protože dává druhýho góla v zápase. Naše poměrně čerstvá první lajna je na ledě. Hned jdeme dopředu. Bliml, zkusíme mu doručit hat-trick. Ne, tak ne, protože červenka musel vypálit. A tohle je konec, vyhráváme proti Itálii 7-2. 9gólový večer a jsem hrozně, vlastně odpoledne, a jsem rád, že to takhle dopadlo. Vybrali jsme si smůlu, kterou máme v zápasech, co končí prodloužením. A dámy a pánové, další výhra. Přeju nároďáku, ať to mají stejně pohodlnou výhru, jako jsem měl nakonec já. Tady ještě ta rána Filipa Hronka, ale jo, dámy a pánové, jsem velmi rád, že jste sledovali dnešní díl cesty na mistrovství světa, té české cesty. Samozřejmě, jak říkám, skupina bude pouze česká, playoff už každý jeden zápas, který tam bude. Díky, že jste sledovali, mějte se krásně a vidíme se příště.